Zdravím lidi, jméno se Otrar a já si tam dnešního videa ze hry World of Tanks. No a dnes to bude druhý díl ze série o adventním kalendáři, kde teda já budu vydávat každý den videa, většinou okolo 3 až 4 minut. O té nabídce, co je právě zrovna v tom adventňáku, jestli se to vůbec vyplatí a jaký je ten stroj, který tady právě je. Přes pracovní dny ty videa budou vycházet většinou okolo 4 až 5 hodin, s tím, že přes víkendy budou vycházet brzy ráno, někdy okolo 8 až 9 hodin. Takže pokud na tou nabídku budete přemýšlet, tak počkejte si třeba ještě na ten můj názor a třeba vám pomůžu uh, s rozhodováním. No a dnes je tady uh, druhý den leve, takže druhý německý stroj, který nám tady VGčko nabídlo, stejně tak, opět i to stroj, který si můžete normálně zakoupit tady ve vývojovém stromě, když se na to podíváte, společně stejně s tím Hokem, který byl uh, k dispozici včera. Uh, pokud si dobře pamatujete, tak uh, zhruba týden zpátky tady byla uh, sleva 15% na všechny prémiové tanky toho týru 8 levého základní cena je 11 200 zlatých. To znamená, že pokud byste si to koupili před týdnem, tak byste za léváka zaplatili 9520 goldů. No a koukneme se, kolik schválně ten lévé stojí za ty goldy dneska. Dnes si můžete pořídit lévého za 9775 goldů, což je teda o něco dražší, než jak tomu bylo před týdnem. Ale zase tady máte nějaké ty mise, posádku a stání v garáži. Ale takhle, vemte si, že tu posádku dostanete také, pokud si to zakoupíte, a stejně tak to stání v garáži. Takže dostanete čistě jenom navíc tady tyto uh, zkušenosti a zaplatíte si o nějakých uh, 250 něco, 255 goldů více. Je tato, výhodka, uh, je tato nabídka výhodná? Uh, nemyslím si, že se to vyplatí. Rozhodně si nemyslím, že se by se tohle vyplatilo, přece jenom za reálné peníze to stojí. Uh, to stojí 851 korun, což je za tier 8 těžký tank jako je leve, celkem vysoká cena a upřímně bych vám to úplně nedoporučoval, protože věřím, že tady budou daleko lepší tanky a daleko lepší nabídky, než je právě tady tato. Ta sleva tam je celkem dost malá a jak jsem říkal, levečko není úplně ten nejlepší tank uh, v roce 2021. Ten tank je hratelný, uh, já jsem s tím tankem měl dříve pár her, jenom když mi ho VGčko propůjčilo, to... Není to zkrátka tak dobré jako třeba Double Barrel, car, Renegade nebo něco takového. Ten tank je při nejlepším hratelný a má opravdu daleko k tomu, aby se o tom stroji dalo říct, že to je dobrý tank. Zároveň nezapomeňte tady přijmout misi dne, abyste měli možnost třeba získat nějaké zálohy. No a to je teda můj názor na Lévečko. Dneska to opravdu nechte být, počkejte si na to, co opravdu chcete. Jestli chcete Ebra, tak počkejte, třeba tam ten Ebr bude. A nebo samozřejmě lepší investice bude do vánočních krabiček. Takže to byl teda můj názor, já vám moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa a budu se na vás těšit teda u zítřejšího videa a stejně tak mi udělá radost, pokud budete sdílet toto video mezi svými kamarády, aby se tak o této sérii dozvědělo čím dál více lidí. Já vám ještě jednou děkuji, mějte se krásně, buďte zdraví a ahoj.